Ahoj lidičky, nazdárek, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát je to video z týdne, bude trošičku informativní, mrkněte na to, palečky nahoru a díky. Informativní bude o tom, že jsem opět naskladnil samolepky a jejich mraky. Takže, kdo bude mít zájem o samolepky, bude všechno pod videem, nebudu to vysvětlovat v tomhle videu, nebudu to zdržovat to video. Všechno bude napsané pod videem, bude to stejný, někteří už si objednávali, tak to bude prakticky stejný jako předtím. Takže samolepky máme zelené, zde. Samolepky máme černé, zde. A samolepky máme též bílé. Zde. Tak. A není to všechno. Máme tady takovou novinku. A kdo bude chtít, může mít toto. Nevím, doufám, že to bude dobře vidět. Jsou to odznáčky. Zezadu normálně klasika. Velikost, jak vidíte, podle ruky, asi takhle. Je tam na tom hrášuldo, je to bez nápisu, je to jenom logo. A to vám vysvětlím, protože to je novinka, takže tuhle ty odznáčky, kdo bude chtít. Nebudu asi nějak špekulovat, prostě bude to jako se samolapkama. Kdo si pro ně přijede, má ho za 25. Kdo ho bude chtít poštou poslat, tak ho bude mít za 40. Jo, takže normálně jako se samolepkama objednávka přes mail, číslo účtu, poslat peníze, já odesílám zpátky, co si objednáte. Uděláme nějaký kombinace, dva oznáčky, samolepky, všechno, jak to bylo předtím, pak tam budou nějaký ty slevičky. No, tak to by bylo o samolepkách a o oznáčkách. A pak máme ještě hráška, že jo, protože nám začíná zimní období. A vypadá to jako, že by mělo začít nějaký útlum kanálu a tak dál, ale nebude tomu tak, protože na hráškovi se bude dělat maska, k tomu jste mi vy ukecali. Já už to nebudu poslouchat, že ta 105 maska je ošklivá, já tam dám teda klasiku 120, ať máte radost. Asi tam fláknu i rovnou přídavný světla, ať ten hrášek teda vypadá ještě o to líp. No a na hráškovi se budou dělat ty brzdy přes zimu. Pokud počasí dovolí, že jo, samozřejmě, protože to bude muset pytlíkovat v té plechové garáži anebo venku, takže jakmile bude nějaký pěkný počasí a čas, tak se vždycky na tom hráškovi něco udělá. Brzdy a pak na hráška máme svody 4.1 a Wayfu, který je odzkoušený, který vlastně celý ten komplet je odzkoušený a jezdil na Šmoulince. Daral tým, jo. No, tak tuhle to by byla asi hrášulda přes zimu, samozřejmě bude i traktor, bude ze turek, protože my máme ještě pár suchých tyček, pár tyček v lese, takže to tam musíme ještě nějak dojet, pokácet a přivést a samozřejmě zetor bude i v zimě, bude zase pluhovat a Bůh ví, co nebude zase dělat, připravovat speciál a tak dále. Těžko říct, takže bude i zetor. No a pak samozřejmě budou nějaký ty naše myšmaše tady kolem baráku a co se děje. A tak dál a tak dál, no. Takže já se na vás přes tu zimu budu těšit. Budu se snažit něco pořádného se opět natočit. No a tím teď přejdeme k druhé části videa, protože já teď jedu do Horažďovy, zvezu gumy Robinovi do práce. Musíme přes Renaulta. O víkendu jedeme na výlet, komplet všichni. A beru podvalník, který naložím u hospody u mýho šéfa, který ho měl půjčený. A budu u Robina v práci nakládat auto. Take our deep breath.
Důř a já jedu pro to auto. Mějte se. Co to čiš na stranu vesničanku nebo co? Jo. Vesničanka potřebuje doplný pro cukr. Potřebuje 10 kg cukru. I 20, ale to mi nedají. I 20, to mi nedají. A já mám podvalník a nemám kde zastavit. Co by to dítě beze mě dělalo? Nadar! Čau! To je sranda. Ty máš tady takovýho pejska, jo? Ahoj! Ty máš pejska, no. Pojď! No poběž!
seš venku tady? No. Ne, schoď to dědovi. Bav. Čau. Čau. No a ty, je to cíplá kočka, veď? Pomasti. Jsi formule. Jo. Tak to by bylo pomalu. Kam to vidlíš? Pojeď! Pojeď! A drž se! Jo! Pojeď! Juhu! Dobrý vy! Dobrý! Ale tak půjdem tam za babičkou s H4 to ví. Hačí! A jdem! Hezky! Ej, juhu! Ještě? No, počkej. Tak se mějte a znáte to. Ahoj.